Vraštil si prostě asi neuvědomil v ten moment, že to nebyla slibně se rozvíjející golová šance, ale zjevná golová příležitost, do které by šel Adam Vlkanova, i když z půlky, že jo? Takže prostě asi červená karta jasná. To není o čem baví červená, prostě to je jasné. To je a je to, prostě a je to zkrat? No já si myslím, že on v první chvíli jakoby reagoval možná na pohyb toho útočníka a špatně to odhadl a pak už prostě zatáhl za brzdu. No. Je to věčný téma, jestli to chytat, možná teďka ty to řekneš, co říkáš hráčům, ale ten hráč prostě to chce zabránit té situaci, ale je to jasná červená, ale půlka trenu ti řekne, možná všichni, ty vole, ještě tam je brankář. Jo, takže... A ještě tam byl celá ta jedna půlka, jo? No. Co by se stalo, než bych tam doběhl vůbec? Je to na půlce, to se mohl otočit a kdyby mu dejkal na záda, tak ten hráč to má daleko těžší. To, třeba je jako doběh a je to těžší. To daleko ještě. No. A co ty jako trenér by si řekl Vraštilovi za tohle? Já si myslím, že tady to prostě byl nějaký podmíněný reflex. No. To jako těžko mu tohle nějak jako vyčítat. No. Asi bych mu samozřejmě řekl, že to měl třeba odsouvat nebo to nenechat padat, ale pak tady tu už ruku, to už jako těžko. Aha. Těžko s tím mohl něco jiného dělat. Tam říkal Hejda, že chaos nebo bordel, že to je jedno a to samé, souhlasíš? Ne, ale to ještě je zpátky k ty ruce, jako, tak vyloženě nevěří golmanovi, jak se říká, kdo se vrací, nevěří golmanovi. Aha. On mu vyloženě nevěřil tak to prostě chytil, no, asi. Jediný, ale já souhlasím tady s klukama, taky bych se snažil dechat na záda, protože to je fakt nepříjemný. Kolikrát i já jedu sám na bránu a myslím si, že za mnou jenom, protože se tam natahuje to hokejkou a je to fakt nepříjemný a strašně to to zakončení to nepříjemný, ovlivní a pak se podíváte na video, on byl 2 metry za váma a jenom tam tak to hokejkou do toho je. Takže, Kubo, bylo 34 stupňů ve stínu a 50 nebo přes 50 na sluníčku. Dovedeš si představit ještě takhle v těch fousech v tom hrát fotbal? Já si nedokážu dělat vůbec nic v takových podmínkách. Takže my jsme byli v Litvínově a tam bylo na zimním stadionu 28 stupňů. Já jsem stál na té střídačce, v trenky, triko a já jsem byl spocený. Jsi byl v trenkách, jo? No jasně, úplně. A já když jsem viděl Ondru Pavelce po první třetině, tak jsem si myslel, že normálně si šel zaplavat 100 metrů do bazén a pak vylez i v betonech, ale tak rozebíráme ruku tady, že jo? No. Mně přijde, že rozebíráme 3/4 pořádu moje vousy, ale tak to je jedno. tomu si myslím, že se ani nic nedá. Já kdybych byl teda trenér, tak... A ještě můžem říct, ještě ten, který dlouho si nezměnil, kdybys byl trenér v tom fotbale nebo v hokeji, pořád se tam tlačíš. No je na čase, jo. No neboj se, vole, hlavně, až budu trenér, aby si hrál, vole. To ani, říkám, tak bych to jako neřešil ani, to řešit nedá, prostě to je skvělé. Řešit, to dostal si červenou, tak si dva zápasy si nezahraješ, jsou to dva zápasy nebo zápas, jak je to? No to záleží na disciplinárce, jo, to jako není, ale mělo by to být jeden zápas asi, ne? No v Anglii přijímá červená, když na dva, jo? Dva až tři, no myslím. Tak bych to neřešil minimálně. Neřešil bych to. Řekl bych trenér prostě, hele, tak si dvakrát zatrénuješ. Třeba ho chytil, že předtím zjistil, že třeba málo nafoukanej, víš? Já bych to jako takhle zahrál. Říkám, ne, počkej, já jsem to nechytal, což byla šance. To by ti asi neprošlo. Málo nafoukanej. Asi by ti to neprošlo. Já jenom zkouším, jak ho zachránit nějak. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.